děti, jsme na straně označené plným kruhem a díváme se na třetí cvičení, u kterého si přečteme zadání. Tak se na něj podíváme a tady je ten piktogram, který znamená pokračuj v řadě. Takže než se pustíme do malování, tady té řady, tak se podíváme na interaktivní cvičení a natrénujeme si to pokračování v řadě. Tak jak, ta je, jak je tady ta řada? Zelený kruh, červený kruh, zelený kruh, červený kruh, tak jak co mám vzít teď. Zelený kruh, dál. Červený kruh, zelený kruh, raďte mě, červený kruh a dál. Zelený, červený kruh, zelený, červený kruh. Tohle zvládnete. Máte u sebe kousek papíru? Bezva. vemte si. Jakou? modrou a zelenou pastelku a zkuste pokračovat takhle v té řadě. Na chviličku si přerušte video. Máte to? Pokračovali jste modrým čtvercem, zeleným čtvercem a celkově jste to zvládli takhle. Ano? Bezva. Podíváme se na další stránku. Tady už je to těžší. Dva červené kruhy, jeden zelený. Dva červené, jeden zelený. Takže dva červené, jeden zelený. Dva červené, jeden zelený. Tak, a co mám zí teď? Červený dál. Červený dál. Zelený, ano. A teďka zelený nebo červený? Červený. Červený zelený. No a na tom druhém řádku zase zkuste na ten papír střídat, jak je to tady naznačené. No, jeden modrý a dva zelené čtverce. Přerušte si video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak máte. Tak se podíváme na to řešení. No a máme tady ještě jednu stránku. Tak a tu Vyberte si první nebo druhý řádek, nebo obě, přerušte video a zkuste střídat. A pokračovat v řadě. Přerušte si to video. Tak na tom prvním řádku jste střídali dva červené čtverce s jedním zeleným kruhem a tady jeden zelený čtverec, dva modré kruhy, no a mohlo to na, to na těch vašich papírech, to může vypadat třeba takhle. Bezva, vrátíme se do cvičení, tak jsme tady, no a teďka pastelky, kdo máte učebnici, udělejte to sem do učebnice, kdo učebnici Matýskovy matematiky nemáte, tak na ten papír zkuste pokračovat v řadě, zase si přerušte video. Tak a tohle bylo jednoduché, protože jste jenom vybarvovali dvě, dva červené čtverce a střídali jste to s jedním zeleným kruhem. Takhle jste pokračovali až do konce. Máte to tak? Skvělé. Takže jste se zlepšili v dovednosti pokračovat v tady označené řadě.